Zámecký park v Paskově se v pátek 11. června zaplnil lidmi, a to u příležitosti křtu nového cymbálu. Mimo představení tohoto typicky folklorního nástroje byl připraven další program plný hudby a tance. Oslava cymbálu, tak bychom dali název dnešnímu dni. Původně se měl teda konat dětský folklorfest, ale nakonec jsme ten náš krásný cymbál využili k tomu, že jsme využili krásného parku, zájmu lidí, a ten cymbál jsme se tady dneska snažili představit veřejnosti. Jen letmým pohledem návštěvník díky krásným krojům vystupujících poznal, že tato událost plná nářečí bude stát za to. Pojato vše bylo jako veřejná zkouška pro širokou veřejnost, při které si místní mohli zatančit s dětským souborem Paskoviankem. Tento rok chystáme velký výroční koncert. V Paskovianku se schází děti od 4-5 let do 15, teď už nám teda začíná mládežnický soubor, takže rosteme s dětmi, zaměřujeme se tady na místní lidové tance Nížinného Lašska a snažíme se obnovit i ten dobový tady lidový oděv. Nechat se však mohli také všichni zlákat tóny cymbálové muziky Tragáč. Za cymbál v tento den usedl například Wilhelm Heel. Další položkou v pestrém programu byl valašský národopisný soubor Kloboučan. Svou přítomností vše podpořil také starosta města pan Petr Baďura, který všem organizátorům akce poděkoval a přítomným popřál dobrou zábavu. Jsme rádi, že dnešní den přijal pozvání i náš pan starosta Petr Baďura, i pan starosta z Dobré, pan Jiří Carbol, se kterým jsme měli tu možnost vystoupit i v Praze v Senátu. Ujali se vlastně úvodního slova a my jsme moc rádi, že jsme jim mohli aspoň tímto způsobem poděkovat, předat aspoň symbolické kytičky, něco dobrého na památku od Paskovianku, protože kdyby jejich podpory nebylo, tak Paskoviánek, ano, je o lidech, ale je o lidech, kteří i chtějí pomoct, a o té vzájemné soudržnosti, a jsme moc rádi, že tady u našeho pana starosty i u pana Carbola tu podporu máme, a toho si moc vážíme. Podporujeme paskovské sdružení Po susedsku a paskovský dětský soubor Paskoviánek, ale to, co je podstatné, nejsou peníze. Podstatné je to, že jsou tady lidé, kteří chtějí organizovat takové akce, že jim věnují svůj volný čas, že tam posílají svoje děti a že ty děti vedou k tomu, že být součástí folkloru je užitečné nejenom pro ně, ale i pro celé město.
Spolek po sousedsku tak od Radegastu převzal šek na 160 tisíc korun. Tak já jsem nesmírně spokojený, hlavně proto, že se našla vůle v nadaci Radegast, která vlastně věnovala ty prostředky na pořízení toho cymbálu. Ono to vůbec není levná záležitost. A druhá věc je, že to bylo, řekněme, za 5 minut 12, protože ti výrobci těch cymbálů, bohužel, také odcházejí postupně a bude čím dál tím složitější takovýto nádherný nástroj vůbec získat. Je to náš první cymbál, jsme moc rádi. Hned jsme oslovili pana Holáka, tady nedaleko od nás, který se pustil hned do výroby cymbálu, který dnes můžeme představit. Cymbál zde najde jistě uplatnění. Soubor s ním má velké plány. Jsme moc rádi, že se v Paskově našli zájemci, kteří by si chtěli naučit hrát na cymbál. Takže cymbál bude využit i pro výuku nových budoucích muzikantů. Takže jsme moc rádi. Je to tady moc krásné a cymbál je super. No, co říkám na cymbál, hraje moc pěkně. No, dnešní den se nám líbí moc a cymbál byl úplně skvělý. A ten mladý hoch, který tady někde byl před chvilkou, ten byl úplně úžasný. Bezvadní. Já jsem Košičanka, z Košic východňarka, takže já to umím dost. Spíš písniček a líbí se mi moc. Krásnou vzpomínkou na tuto událost bude společná fotografie u cymbálu. Z Paskova Markéta Plačková.